Zdravím všechny Pokémonačence, mé jméno je Houbička a já vás vítám u dalšího videa, z, tentokrát znovu z Pokémon Trading Card Game Online. Oh yeah, online nové karetní hry, ve které si dneska budeme otvírat dalších, další peky, další vlastně booster peky, na který jsem se připravoval nějakou dobu zase. A nejvíc ze všeho, než vlastně se otevřeme, já se podívám teda do kolekce, kolik jich máme, přesně to vím, ano, přesně tak, máme jich tady 21, 21 peků si dneska budeme otvírat a než se tak stane, tak já bych vlastně, víte co? My jich 21, my jich otevřeme 22. Já tady mám právě, že ještě 200 coinů, takže si koupím ještě jeden. Tak, done. A já bych jsem se chtěl kouknout, co by jsem nejvíce chtěl za Pokémony. Tak jako určitě bych chtěl třeba Alolan Executora GX, protože toho ještě nemám a toho by jsem hrozně moc chtěl. A moment. Eh, GX tak. Potom golema mám, mám, takže nepotřebuju dalšího, ale nebyl by vůbec zlej. Bazhole mám dvakrát, toho nechci. Guzzlorde mám dvakrát, toho nechci. By taky, Garados by taky nebyl vůbec špatný. Potom Kartana je hodně dobrá, tu bych taky docela chtěl. Nihilega bych docela taky možná využil v, v v tom v hypnotickém deku nebo v psychic deku. Potom určitě bych možná chtěl silvali ho, a toť vše z tady toho deku, co by jsem tak nějak chtěl, protože tady už další prostě uh, GXky ne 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 nejsou. Takže jo, d taková polovina by to možná byla. Každopádně jdeme teda do kolekšnu? Peky, počkat, moment. Jo, já to musím překliknout. OK, tak rychle ještě překlikneme tak, collection a jdeme teda otvírat 22 Sun and Moon Crimson Invasion Burst Packy, oh yeah, jdeme na to, jsem zvědavý, co nám z toho opatne, fakt doufám, že nějaká GX, ten Executor by byl fakt topovej, silovali taky, Ka Kartana, Nihilego, Může, můžeme si vybírat, no vlastně nemůžeme, musíme, musíme prostě otevírat. Tak jdeme na to. Jdeme na to první booster pack, tak schválně, co nám v tom padne, už doufám, že tam rovnou bude něco pořádného. To úplně to vidím prostě, je mi to úplně jasný. A jsem otevřel naopak, já jsem to otevřel naopak. OK. Dobře. OK, měl jsem takový trošku teďka výpadek, ale nevadí. Máme tady tedy druhý pack, druhý pack teprve dobře, výborně. Jdeme na to, schválně, co nám z toho padne. Myslím, že něco pořádného. Vůbec nic, OK. Uh, jo, moment, já se musím ještě přenastavit zvuky, protože mi to nějak blbne. Vydržte moment. Tak, výborně, snad už to týka pojede jak má a jdeme na to, jdeme na třetí tedy booster pack. Ano, už to jede jak má, tak výborný. Jdeme na to, pojď, ukaž se mi něco pořádného, mi tam hoď něco, něco fakt, co budu úplně čumět na drance. Milotik, OK. Herve, zolo... oh bože. A? Je, salazl, a toho mám asi už třikrát. Bože, tady toho zrovna. Okej, okay, jdeme do dalšího, pojď. Pojď, jdeme. pojď. Chci, chci GX -ku, kámo. Jestli tam nebude GX lidi dneska minimálně jedna, tak to video prostě nemůžu vydat. No to si děláte srandu ze mě. Oh, no tak, no tak, pojď, pojď mi, pojď mi, pojď mi, no tak. Je to strašný úplně, Oh bože, o oh, bože, to je tak strašný, tak strašný karty tohleto, vůbec, vůbec. To je tak strašně nevyužitelný, co mi padá normálně. Ty vole, no to si děláš kozy, jako hezký, že Dragon, ale halo, já, já potřebuju, já chci GX, sakra, hej, hro, normálně, já jsem uh, zaplatil za 22 booster packů a mně z toho nepadá ani, ani... Prt prostě, no, výborný, výborný, výborný. Jdeme další, jdeme další, prostě budeme otvírat, dokud nepadne něco pořádného, protože tady to vypadá, pozor, máme tady exekuta novýho, takže by to mohl být exekutor. Ne, je to zase kameru. Bože můj, proč vypadá pořád ten kameru, zase? Oh, bože, dobře, jdeme do další. Ty, my už jsme otevřeli téměř polovinu. Za chvilku to bude polovina a stejně nám nepadlo vůbec nic. Co to je? Co to je s tou hrou, sakra? Aha, Rage Steel. Ano, se ale zase to není GX. Halo, jak chci GX? Jo, vůbec, kámo. Tak, tímhle s tím balíkem jsme právě že otevřeli teďka polovinu už. A stejně tam není nic. Oh. Jak to ten Sheldon sakra dělá, nebo kdokoliv jiný, kdo sakra otvírá takhle peky. Sakra, jak to děláte lidi? Yes! Jo! Jo! Jo, to video můžu vydat, konečně. <laughs> oh my god! Je to doma lidi! Kartana! Kartana je doma! Oh, nice! Sice jakože úplně nejsem fanda uh, železných typů, ale nice! Určitě se dá využít, a ne, a to nejenom v železných typech. Yes, yes, yes! Máme GX-ku, kartanu! Juhuhu! Ok, teď by to chtělo ještě uh, silovali ho, nebo toho exekutora. Toho exekutora bych chtěl hodně, to, toho hledám prostě už hodně dlouho prostě by to chtělo, no a stejně plný prd. Jakož děláte si se že prostě za jedno video otevřeme je prostě jenom jednu GX, -ku. no to není možný, tohle, to se mi snad jenom zdá to. No, to se mi, to se mi fakt jenom zdá. To se mi musí zdát tohleto, protože to není normální, hej. To není normální, halo. Zavolejte někdo na podporu, tohle je, tohle je krádež. Tohle je prostě krádež peněz. Já ty si ze mě srandu, nebo co? Jako karta na dobrý, ale... No, a zase nic? Tyve, zvíjá nám posledních pět, stutím teda. Tak pojď. Mamo Swine. Put uh, 9 damage counters on this Pokémon. I think this, this more A no, to není úplně nejhorší, ale viděl jsem i lepší. teda. Jo, um, taky nic, dobře. Pořád mi padá ke ten kamerupt, já nevím jako... Co, co jako se děje jako s tím kameruptem, že prostě se mu u mě očividně jakože ke mně prostě chodí samý kamerupt, wtf, jakože. Ale OK, V uh, Have any, uh, temnou energii? tenhle útok uh, bojuje ještě o 60 více. To je docela dobrý za 120 dávat, pokud je temný typ. No, takový dobrý, no. Uh, tohle se dá určitě využít. Určitě se dá využít. Supporter a Stadium z Discard bayle, určitě, určitě do ruky. No, tak to jo, to určitě se dá využít. Poslední tři, jdeme na to. Prosím, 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 prosím. Ani prd. Ani prd. Ani malýnka. prdíček tam nebyl. Hmm, agron. A toho už mám, akorát ne revelzoval, takže dobrý, dobrý, dobrý. A. Registryl. To je výborný, jo. To je teda výborný. Ale aspoň mám teda druhého agrona do evolvu, by to docela šlo ještě poslední pek. Já už prostě, já už prostě nehádám, jestli tam bude nebo ne, podle mě tam nebude nic. Jako bych to neříkal. Jako bych to neříkal. Lidi, otevřeli jsme všech, všech 22. Bylo to takový hodně rychlej uh, otevírací, jakože, jakože booster pack opening, ale... Uh, Získali jsme aspoň kartanu, no. To je jako. Dobrý, no. Výborný, prostě. Oh, bože můj. Každopádně, uh, jste mi. Jo, jinak tady mám maka, jo. Toho jsem taky teďka nedávno získal. <laughs> jinak jste mi hodně psali, že vlastně. Nebo jeden týpek, abych byl přesný, tak psal do komentářů, ať mu vysvětlím útoky tady nekrozmy. Takže kdo to nechápe, tak teď bedlivě prosím vás poslouchejte. Jeho abilitka Lights End. Uh, ty Pokémon Jasně, všechny útoky jdou dolů, prostě nic mu neublíží žádný útok od bezbarvýho Pokémona. To je první. Pak tu máme Prismatic Burst, což je vlastně diskardne všechny hypnotické energie. A za každou hypnotickou energii, kterou diskardne, kterou má na sobě, dá 60, takže 10 plus za každou energii 60, to máme pokud máme tři energie a všechny se nám diskartnou, vlastně tady to píše, že všechny se diskartnou, tady ty ale energie jen ty, ty, jen ty hypnotický, takže tak, takže to máme, 6 x 3 je 180, plus 10 je 190, a dá se tam dát taky dual uh, dual energie a jedna tady ta hypnotická a dát třeba jenom za 70, že jo. takže chápeme, poslední uh, útok Black Ray GX je že dá 100 damage do všech uh, oponentových GX a EX Pokémonů A nemá to vliv uh, na uh, weakness a resistance. Toť vše. Jako nechápu, co na tomhle nemůžete chápat. Já vím, říkám to trošku blbě, ale <laughs> jo, nechápu, jak to nemůžete chápat tady to prostě, no těch gx vůbec nemám málo. měj docela dost, abych pravdu řekl. Jo. Ne, vůbec, vůbec, nemám žádný gx halo. Hm, vůbec jich nemám málo. Uh, teda, no, jakože hodně. <coughs> Každopádně toho maka by jsem si určitě chtěl dát do toho uh, temného deku. To si tam určitě dám. A chtěl bych určitě i natočit jedno video ještě z té hry, nebo minimálně jedno video, a to, že bychom si rozebrali nějaký deky, nějaký moje deky, jako například tenhle ten můj s -Psy deck, prostě se kterým třeba vyhrávám, dejme tomu pořád. Takže jo, tohle by bylo pro, dnešní video všechno. Bylo to takový rychlý hodně, že jo? Ale tak to je, lidi. Tak to je. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, budu rád, když hodíte lajčík. Aspoň za tu kartanu, že jsme získali. A toť vše, děkuji vám moc krát za shlednutí, hobičky s vámi a zatím, čus!